bude slavnostní vyhlášení. Takže 8. ročník Zámru míru tady u vás, přímo na náměstí v Rýmařově. Dámy a pánové, zhruba 3 km před cílem máme měřený mezičas, budeme vám říkat, jak to tam vypadá, s tím, že celé to kolo má zhruba 10 km, takže si můžete spočítat, jak rychle byste to výletním tempem jeli vy. Samozřejmě vašemu krásnému městu, děkujeme našemu startovacímu městu Jeseníku, zítra jedeme Bruntál, takže tahle trojice v Olomouckém kraji za podporu. Velký dík patří hlavnímu partnerovi společnosti Saska, Národní sportovní agentuře. Budeme rádi, když poděkujete s námi potom na pódium hned po dojezdu této první etapy, bude slavnostní vyhlášení. Takže hasičské jednotky nám velmi pomáhají, všichni ti dobrovolníci, kteří střeží jednotlivé výjezdy, všichni ti, kteří to tady pro vás krásně staví, a samozřejmě děkujeme také našim oficiálním partnerům. Zmínila jsem Sasku, ta je partnerem také dalšího velkého cyklistického podniku, a sice Saska Tour, dříve Czech Tour, který se pojede zhruba v polovině srpna letošního roku. My jsme rádi, že vůbec se nepřezjel a nikdo nevyklopil. Rychlost byla velká a při 200 závodníkům dělal pan Dominik Hašek, jehož firma je také partnerem, značka Smarty. Jel statečně 7 minut. Závodníci to jeli 4:01. Takže když bych vzala, že hokejista to dal za 7 a říkal nám, že zabloudil, krásně jo. Krásně. Tak. V kategorii do 23 let Grand Prix Jeseníky za chvíli přímo tady u vás. Za pár minut očekávejte čelo závodu. Zdravčí paní, vylezte před dům a podpořte závod míru 2021. Tak by to mělo být
norský závodník Jonas Eversby Whitberg. Ale samozřejmě pozbuzujeme i ty další, kteří nám stále projíždí. Takže mistři opravdu jedou parádně, mistr České republiky Vojta Řepa, za ním mistr Norska a mistr Nizozemska a jako třetí dojel i mistr Norska. To je nuda, Evropa nebo Norsko, jedna dina. No tak ale po... Germany again, and where are other guys? Naši jsou na 18. 19. místě, Pavel Bittner a Jakub Doubalý. To je současný stav 3 kilometry, ale my se budeme těšit, že to bude lepší třeba tady. Už při průjezdu do dalšího kola, kdy budeme jí zvonit, protože se pojede opravdu do posledního okruhu, jinak ti, co včera jeli v závěru tady v Rýmařově, kdy jsme se mohli těšit na 3 průjezdy, jeden máme za sebou, no a čekají nás ještě další 2, respektive jeden průjezd a pak už závěrečný finish. Ladies and gentlemen, one more crossing and then the finish line. This is what we are expecting here. Definitely we need to inform the riders. So we'll be ringing the bell into the final loop around Rýmařov here for all of them crossing or passing by the Rýmařov town hall. A jak jste mohli vidět na časomíře, závodníci jsou před lech 3 hodiny a ještě nějakou tu minutu budou kroužit. A tady už je Holanďan, který jede do posledního kola. The last loop for Steve Damen, who is refreshing himself. Steve Damen. Takže napřete své zraky, rozpruťte hlasivky, zapojte ruce do fandění, protože už je to tady. Nikam to netlačil, nehrotil to, ale projel si tady první, ale Norové za ním už do toho pořádně šlapali. Těch 50 vteřin ty vlastně byly už při tom minulém průjezdu, takže Steve Damen zjevně umí, zjevně si to drží a jestli ten peleton ho dokáže přimáčknout, jestli dokáže stlačit ten čas a třeba ho i dojet, to se uvidí v následujících minutách. Ladies and gentlemen, we would like to inform you of the top 20. Té vedoucí 20, pokud ji chci nazvat, je také české jméno. Je tam Pavel Bittner, omlouvám se, na 15. příčce. To je jediný z našich zástupců v top 20. S naším rozlučíme doprovodem Crystal Bohemia, Zuber Smarty, děkujeme Českému svazu cyklistiky a časomíře Prim.
té nohu, protože většinou tak měli závodníky, kteří právě během té první etapy chtěli maximálně bodovat a většinou bodovali na všech třech prémích a učinili si tak ten svůj potřebný základ před dalším počinkem a před dalšími etapami. Máme nizozemského závodníka, na třetím Slováka Lukáše Kubiše. Tak to bude hezká cesta na vyhlášení a vidíme, že si to necháte ujít, protože to bude potřeba vidět. A Pavel Bittner měl úžasnou radost z toho vítězství na druhé místě. Zdravíme Českou televizi, zdravíme všechny, kteří pomáhají medializovat závod míru. A teď poprosím ředitele závodu Paula Koenigera, jestli by mohl přijít sem za námi na Koenig, slavný cyklista Leo. Jenom krátká vsuvka, co říkáte vítězství našeho Polce. Asi to další. Se nám dneska mohlo zdát pro všechny fanoušky, pro vás, co jste tady, tak jste viděli světovou cyklistiku s českým vítězem. Takže doufejme, že v tomto duchu budeme pokračovat. Tak se na to těšme. Cílová kamera také rozhodovala o třetím místě, takže dovolím se opravit na třetím místě. V dnešní etapě skončil Španěl Golzari Baranexa. Pro Lukáše Kubiše to znamená nepopulární bramborovou medaili, ale doufáme, že nezanevře trojice, tedy Španělsko třetího místa, druhé Holandsko a první Česká republika. Takže díky, Martíně. And welcome here. Vítejte třetího na podiu. Okay. Get the prize. You got the prize as well as the flowers. That's yours. Fantastic. That's yours. Thank you. Tak můžete popřát určitě loktem aspoň. We can't kiss, we can't do anything, but congratulations. 2 meters apart. Tak třetí místo v tom napínavém finiši a ve spurtu patří Španělsku. Congratulations, John! Thank you very much. Thank you. A budeme pokračovat s druhým místem. Let's go over to rank 2. Toto ocenění předá prezident Českého svazu cyklistiky inženýr Petr Marek. Prosím, přivítejte nejdůležitějšího cyklistu našeho pana prezidenta. Pane prezidente, poprosím se k nám. Děkuji moc. Thank you very much. Please welcome the president of Czech Cycling Union, Mr. Petr Marek. And especially cordial welcome will go to the silver medalist. Stříbrnou příčku obsadil Wessel Kroll from the Netherlands. Stříbrnou zvýmařová krásnou vázu Bohemia Crystal. Wessel Kroll. A můžeme poblahořát úplně tradičně, standardně pro tu covidovou dobu a příští rok normálně. Těšíme se na to. Doufáme. Congratulations to place 2, Wessel Kroll. Poděkuju také panu prezidentovi
Českého svazu cyklistiky a na pódium přivítáme starostu města Rýmařova, inženýra Ludka Šimko, společně s obchodním ředitelem společnosti Prim Pavlem Houtkem. Ladies and gentlemen, please welcome mayor of the town of Rýmařov, Mr. Luděk Šimko, and the sales director of the company Prim, Pavel Houtek. And welcome! A vítáme! Hlavně a tleskáme za famózní finish! Stage 1 of the Peace Race! And the winner is... Vítězem první etapy závodu míru U23 zde je Pavel Bittner! So congratulations to the victory will go to the Czech Republic, Pavel Bittner! Ale se si musíš přezít sám. Ale všechno! Tak teď proběhne náročná operace. Pavel, my ti moc blážeme. Thank you very much, congratulations. Congratulations. And we will keep you there. Na pódiu v tuto chvíli vítěz, ale já tam pozvu všechny tři, stejně jako všechny předávající. I would like to talk to us top three riders. John, please, and Vessel, come to the stage, as well as all the presenters. Can I ask you to take off the masks for a sec? Thank you very much. Thank you, perfect. Stand up hard. Congratulations! Máme obrovskou radost. Thank you, perfect. Stand up hard. Front a little bit. Prosím popředávající, aby postoupili kousíček dopředu. Tak, uděláme vzdálenosti, podívejte se, tak Spartakiáda, ne závod míru. Take off the masks, please. Poprosím sundat také masky na vteřinu, děkujeme moc. A jeden závěr, all together, congratulations! And we will proceed to the jerseys. Budeme pokračovat s předáváním trikotů a tady se nám změní jména předávajících, tak samozřejmě výsledků celkových. Ladies and gentlemen, let's go over to the presentation of the jerseys and please welcome to the stage. Dámy a pánové, žlutý trikot pro nejlepšího závodníka poveze. Je to trikot Sasky, takže ho předám manažerka marketingu společnosti Saska, paní Helena Barteková. I would like to ask Mrs. Barteková, representing the marketing department of the Saska company, to the stage.
and she will be presenting the yellow jersey. And this will go to žlutý trikot si odsud z Rýmařova odváží. Please welcome the yellow jersey holder, Soren Varenskjold, Norway!